Ve Svitavách se v minulých letech značně investovalo do úrovně městských sportovišť. Tento trend by měl pokračovat i do budoucna a tak se podávají další žádosti o dotace projektů zaměřených na sportovní zázemí pro občany. Na příští rok jsou přichystány 4 projekty za téměř 40 milionů korun. 2 z nich se týkají nově zrekonstruovaného fotbalového hřiště v Lánech na ulici Antonína Slavíčka, 1 víceúčelové haly na Svitavském stadionu a další hokejbalového hřiště na ulici Slunečná v Lačnově. Projekt na přestavbu víceúčelové textilní haly na Svitavském stadionu má rozpočet 30 milionů korun. Dotace požadovaná tělovýchovnou jednotou dosahuje výše 21 milionů korun, tedy zhruba 2/3. Ta hala vlastním technickým řešením již dosluhuje. A druhá důležitá věc, že jsou tam obrovské energetické úniky a určitě v každém případě je nutné s tímto něco udělat. Tato hala byla vyhodnocena pro rekonstrukci i z toho důvodu, že by měla být víceúčelovou, to znamená, měly by se tam najít uplatnění v oddíl atletiky, florbalu, volejbalu, basketbalu a také fotbalu. Nicméně vždy tam bude i volný přístup pro základní školy ve městě, ale i střední školy. V případě fotbalového hřiště s umělým trávníkem se podává projekt na vybudování osvětlení v ceně 5 milionů korun a na nákup mechanizace pro údržbu hrací plochy v zimním období za necelý milion. Tento projekt předkládá občanské sdružení Sporty Svitavy. Jediný projekt předkládaný přímo městem Svitavy je na rekonstrukci sociálního zázemí na hokejbalovém hřišti na Slunečné. Tam se domníváme, že už to stávající zázemí nenaplňuje veškeré hygienické podmínky a je potřeba s tím něco udělat. Předběžná odhadovaná částka je zhruba ve výši 3,5 milionu korun s tím, že se žádá o dotaci kolem 1 800 000 korun. Stejně jako u dalších zmíněných projektů, bude muset zbytek potřebných financí krýt město Svitavy ze svého rozpočtu. Zda budou žádosti o dotace úspěšné, se dozvíme v příštím roce.